to dělal, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začal lítat vzduchem, Matěj. Dělá viděš jak jede? To je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Tyhle to hledám do teďka, tyhle, tak tam budou fronty jak do druhý hodně. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? To na startu. Jako první kolo nemá celý vrát, to je to většinou. Prostě to i nějak jako, víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vyplněné úplně. To trošku pracuje, super. To máš, že ne, že ještě. To ono fakt dobré, ale. Jak to tam udrží úplně. No ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale mě slíbil, jak do toho sednu poprvé, ale to tam rozsvůj a úplně v pohodě. Ty máš něco na jiného, víš, těch simulátorů závodních, Matej. Jako Hodiny! to nebylo úplný. No nebylo, nedal to. To byla asi ta největší zatížovací zkouška. Takže už by se ani nešlo víc. Ten full motion bych tam ani nedával, ani ne k zájmu matece, jako k zájmu toho hardwareu. To by taky už nemusel přežít. Když ona to asi nevezme jako pokyn, který by to nesnesl. Nebo jo? Je to limitované. Tak se říká, že za 16 mělo. No, To tak to udělal. když tam měl 1 hodiny. A ty jsi jezdil s touhle jedničkou, ne? Ty jsi měl